Zajímáte se o práci na magistrátu? Chcete pracovat pro své město? 11. září 2018 se v budově magistrátu města Hradec Králové koná kariérní den. Dozvíte se vše o naší personální politice a aktuálně nabízených pracovních pozicích. Seznámíme vás s průběhem výběrového řízení a se zaměstnaneckými výhodami. Město Hradec Králové se dlouhodobě řadí mezi stabilní zaměstnavatele, kde můžete plně rozvinout své schopnosti a odborné znalosti. Přijďte v úterý 11. září kdykoliv mezi 8. a 17. hodinou a nenechte si ujít ani doprovodný program, včetně komentované prohlídky památkově chráněné budovy magistrátu. Těšíme se na vás!